Vstřícné, laskavé a přátelské prostředí bez stresů, napětí a nejistoty. Přesně takhle na vás dýchne čas strávený v mateřské škole Kampánova v Hradci Králové. Ta se nachází uprostřed sídliště Labská kotlina 2 a je 6třídní. V současné době v mateřské škole Kampánova máme 168 dětí umístěných v 6 třídách. K nám také patří mateřská škola Albertová, která je odloučené pracoviště. Tam máme další 3 třídy a tam dochází 66 dětí. Pro orientaci dětí jsou jednotlivé třídy rozlišeny symbolem barevné pastelky. Mateřská škola se zaměřuje na všestranný rozvoj dětí. Využíváme prvky metod Začít spolu, což vlastně vzděláváme děti podle inteligencí, podle Gardnera, a ty děti si vlastně jsou rozmístěny na zaměstnání do center dle vlastní volby. Co jim je blízké a co je baví, tak v tom je podporujeme a rozvíjíme. Takže máme centrum například přírodovědné, centrum prostorových aktivit, výtvarné, pracovní. Teďka hodně se dbá na tu polytechnickou výchovu, která si myslím, že se tímto úplně výborně rozvíjí. Takže naše děti vlastně celý zážitkový den si mohou vybrat tu činnost, která jim je blízká. Při naší návštěvě mateřské školy měly děti tematické zadání Hradec Králové a tvořili vše, co je s východočeskou metropolí spojeno. Co to dneska malujete tady? Královnu Elišku? Jo, Pokalávnu děláme hezké šaty. Děti chodí do školky s radostí. Mně se tady nejvíc líbí, že tady máme Lego a já jsem si tady postavil velký auto, to s takovým motorem hezkým. Mateřská škola se zaměřuje i na pohybovou výchovu. V předškolní třídě chodí děti plavat i bruslit. Pedagogové se zaměřují i na rozvoj jazykové vybavenosti a také angličtiny. Mateřská škola Kampánova je fakultní mateřskou školou, takže sem pravidelně docházejí i studenti z pedagogické fakulty. Hlavním cílem koncepce výchovně vzdělávacích prací v této mateřské škole jsou spokojené děti, které budou mít při všech činnostech v průběhu celého dne v mateřské škole pocit bezpečí a zájmu o jejich osobu i o jejich potřeby, o jejich zdraví tělesný a také duševní rozvoj. Vize do budoucna, aby to klima, jaké v té škole máme nastavené, aby zůstalo takový, jaký je, a jenom se to pozitivně rozvíjelo dál.